Dámy a pánové, Campolík 98 vás vítá, pojďme si hrát na hru GTA 4. Právě jsem se objevil, hned jak jsem se tady objevil, spustil jsem nahrávání. A dnešní díl je druhý díl třetí série, tyjo, to nám to utíká, co? Tady u mě je Mikuláš, nevím, jak je u vás už je asi... Řekl bych, že u vás jedeme dveřma. No tak kudy jinudy, že jo? Řekl bych, že u vás je už asi rok 2013, ale u nás je Mikuláš a zrovna venku sněží. Tak ale fakt, tady se říká, že tady jsou... Tady je takové oblečení, co to je, to jsem si v životě nekoupil. Jo, to je vlastně z mise motorkářské. Že tady je oblečení... Claude Speeda z... GTA 3, tak o tom se chci přesvědčit, ještě jsem to neskoušel. Jo, popelářský. Kdybychom byli popeláři. Jo, hele, Claude Speed! Já chci být ale popelář. To si beru. Jsem Niko Popelář. LSD, cože? Tak fajn, tak já jsem Niko LSD, no. Co budeme dělat dneska? Nemám nic vymyšleno. Co to tam na mě řval? Nevíte to? Jo, dobrý, mám mikrofon zapojený. Myslím, že jsem ho dal zase místo sluchátek. Už jsem jednou natočil nějaké, pojďme si hrát, tuším, že to bylo na San Andreas. A celou dobu jsem natáčel, že mě nebylo slyšet, protože jsem mikrofon zapojil jaksi do portu pro sluchátka, takže... Ale nemám USB headset, mám normální mikrofon, takovou šunku, ale teďka k Vánocům bych měl dostat novou, takže nejspíš se už brzo budete dívat na nová videa, tohle beru. LSD. Co to je za sračku? Dáme si Independence, to pak hrajou? Tam mají zrovna reklamy. To je vždycky, když řeknu. Pustíme si nějakou uklidňující hudbu. Tak tam jsou reklamy. Já mám prostě na tyhle věci štěstí. A nevím, to se stává jenom mně. Když to řekne někdo v nějakém jiném videu, třeba na GTAčko, tak řekne, pustíme si nějakou hudbu. A normálně mu tam hraje nějaká hudba pěkná, přesně takovou, jako by si představoval. Ale ne, já tam mám tyhle blbý keci. Tak, dáme si menší jump, protože tady je jumpování prostě. Ne, já jsem chtěl najít bokem. Kurňa, no tak očividně se nám to nakonec stejně povede. Ne, dobrý. Menší bouračka. V pohodě. Budeme způsobovat dopravní nehody. To bude sranda. Se ještě nasmějeme. Jsem pod vlivem LSD, takže neřídím úplně nejlíp, takže byste mi měli docela jako uhejbat z testy lidi. Jsem pod vlivem LSD. Ne, tohle je moc velká šunka, to je odolná, na tý by to poškození nebylo tak pěkně vidět. Vezmeme... Tady tu blistu. Woo! Tak, ty jsi to schytal, kámo, ukaž se. Ale baby be mine! Sakra, já jsem chtěl sejmout jeho, tohle auto se tak blbě řídí, tak se ukáž, jak jsi na tom. No to se ti moc s tím autem nestalo, na božeště. Bože, abych nepřijel tady žádného člověka, jsme u policajtu. Tak jim aspoň nabourám auto, bude vám to vadit? Wow. Nevadí? Pohoda jako. Tak fajn, no. Dá se tady jet? A jo. Už mě to kolikrát vytrojilo tady. Ano, dá se tam jet, akorát jsem nabořil do sloupu, protože jsem úplně strašný řidič. A to auto si nechám, to je zatím jako jsem s ním spokojen. Až na to couvání, to se při couvání řídí blbě. Představte si, dáme tomu T-Bone, nebo jak se tomu říká. V Dirt Showdown se tomu nějak říká, když do něj narazíte ze předu, vytvoříte, teda ze strany vytvoříte takový T-čko. Tak tomu se říká T-Bone, ne? Já nevím, teďka fakt. T-Bone, tak se i někdo jmenoval, nějaká přezdívka někoho, nebo něco takovýho. Jinak,
budu dělat teďka, pojďme si hrát už ne 20 minut plus, jak jsem říkal v minulém dílu, ale klasiku prostě. Prostě klasiku. Ne, klasiku, kolem tak 10 minut vždycky, tady je marble, oh! Tak ten to schytal, to chci vidět. Wow, a ještě přijel chlapa, no super, a ten chlap ještě není mrtvej, takže ho dorazíme. Podivu, mi to auto furt jede. Wow! A furt to jede, jedeme do parku, bude sranda. Jako v díle Mamut v centru města. To byla legrace. A pak po nás šli policajti, protože jsme si zničili vlastní auto, to jako je pakárna trochu, ne? No tak já chci s tím autem vjet do vody, no. Ještě kdybych se trefil možná, ne? Není tady žádná možnost věc s tím autem do vody? Já to auto chci znervóznit teda. Zneškodnit, ne znervóznit. Znervóznit. Co mě to napadlo? To se asi nedostanu, co? Co to auto? Co to? Wow! Tyjo! Já jsem na tom! No nekecejte! Jo! Jsem ve vodě! A to auto je vidět, to je blbé. Už mi zkratovala elektřina, už není slyšet rádio. Hloubějš, hloubějš. Jeď. Jeď. Pojď. Už se topím, takže... To se očividně... Nepotopí celý to auto. Chci, aby se to potopilo celý. No nic, jdem se svést na lodičce. Hop na auto. Hop na lodičku. No to je vůbec, on ji přeskočil. Takovýho jumpa jsem Unika ještě neviděl. Tak skoč tady nahoru, když tak dobře jumpuješ, no. I pod vlivem LSD je Niko stále úplně skvěle použitelný. Já nevím, jestli vás to nemrzí těch 20 minut plus, že je konec prostě, ale... Je to pro mě lepší, protože když jsem měl tolik času, tak jsem mlel úplně hlouposti, potom nevěděl jsem, co mám dělat a tady jsou prachy. Já říkám, tady jsou prachy. Fajn. A tady je policista. Nazdar, kámo. Tšt. A tady jsou další prachy, ale to není moje práce tohle. A nebo letěl hodně daleko, ten, kterýho jsem srazil. Pardon, bez děku. To je nějaký tenista, nebo co? No to je fotbalový dres, má potítka. Spíš tenista, ne? Zahrajem si tenis. Baseballkou. Tušt. A to je rychle pryč. Popelář pod vlivem LSD takhle terorizuje park, to je hrůza. Teď ještě ukradnu sanitku, to bude totální hrůza, moment. Ne, tohle bude zranda. Jsem pod vlivem LSD. Já vás jenom vytahuji, abyste mě vyléčili, to je v pohodě, buďte v klidu. Ty si vystup, kámo. Díky. Já ukradnu jim sanitku přímo před poldama a jim je to jedno. A sakra, už ne. Tak utečem. Nebudeme houkat, ať na sebe neupozorňujeme. A nebo jo, budou nám ohejbat. Uhni. Uhni. No ty jsi nám moc neuhnul, kámo. Uhněte vy dva, támhle ty už ohejbaj. Ne, on jenom zatáčí. Uhni. No jasný, nabož. Hele, my už jim utekli, policajtům. To bylo rychle. Solami. A dokonce už ani nejsme hledaní, to je super. Což znamená jen jediné, přijet do protisměru a sejmu nějaké auto a pak už budu moc spokojeně toto video ukončit. Pod vlivem LSD, samozřejmě. Jsem chtěl říct nosorožec, myslím jednorožec. Oni mi budou ohýbat, tak to ne, já chci, aby do mě naprali. Tak jo, tak... Pohneme se na naší sanitku, kdy je naposled v celku a... Jedem na ně. Jinak furt mi lidi píšou si nejlepší na GTA 4, toč dál, tak děkuju všem, co mi to píšou.
blistu tentokrát ne. Wow! Ten to schytal, naše sanitka je zatím ještě furt celkem v pohodě. Tamhle něco stojí, co pak to je? Taky Merble, nemůžeme furt bourat jenom do Merble. To nejde. Hele maminko, něco se na nás řítí! Pardon, to je typický minivan pro děti a maminku. Je tady zajedu, do té uličky. Takže já jsem nečekal. To je zajímalo, kam vystoupí. Co to? Aj. No. Každopádně díky, že jste se na mě dívali. Hele, tady je to vyřezené přesně pro člověka. I tak to je hustý. To není ale pro žádnou misi, tady jsem žádnou misi nedělal. Nebo jo, už si nepamatuju. Takže, Niko se s vámi... ...zde, tak jo... Ježišmarja. Jo, ježiš... Fuj, bože, bože, fuj, ježišmarja. No, loučí. Díky, že jste se dneska dívali. A zase příště už s normálním Nikem. A nebo že bych si to teď zajel uložit a byl by popelář Niko? No, zatím si to rozmyslíme. Ale teď, abych to tak nějak hezky ukončil, pro štěstí zabijeme tuhle paní s tím telefonem. Zavěs! Don't make me kill you! To byla poznámka na místě. Ty vado! A už vím, co si uložím k baráku. Stoj! To je po mně někdo šije. Tak jo, vystup kámo. Díky, že po mně někdo šije. Jo, ale to je tady ten vrátnej. Fajn. Tak teď už se fakt definitivně loučím. Ale tohle bylo fakt dobré.